Záchranky možná budou mít na dojezd pacientovi limit 20 minut. Nově s tím počítá zákon o záchranné službě, který připravuje ministerstvo zdravotnictví. Pokud to záchranáři nestihnou, může jim hrozit i trestní postih. Domů a bytů. Dokonce zbývají 3 dny a zatím se vrátila jen čtvrtina vyplněných formulářů. Posledním dnem je tento čtvrtek a jak je vidět, většina z nás to nechává na poslední chvíli. Úředníci dnes také nechali zlikvidovat první várku obálek, ve kterých dorazily formuláře poštou. Tolik z domácích zpráv.